Už rok a půl slouží obyvatelům Litoměřic mobilní rozhlas. Ten informuje registrované občany přes jejich mobilní aplikace o aktuálním dění ve městě pomocí různých komunikačních kanálů. Dostávají tak zcela zdarma SMS zprávy, hlasové zprávy a e-maily o důležitých aktualitách, upozornění na odstávky energií, čištění ulic, pozvánky na kulturní události a mnoho dalšího. Zařízení navíc slouží představitelům města a úředníkům jako jedinečná a rychlá zpětná vazba. Mobilní rozhlas rovná se rychlé operativní informace pro občany. Nám to umožňuje velice rychlou komunikaci, protože lidé jdou po městě, najdou problém a můžou přes aplikaci Zlepšeme Česko mobilní rozhlas okamžitě reagovat, nahlásit nám problém a my ho můžeme zase velice rychle vyřešit. A konec konců se můžeme jít podívat na konkrétní místa, kde se nám to podařilo. Na městském úřadě jsme přijali výzvu o tom, že zde pod Radobylem je mobiliář poničený, poškozený, že se nedá používat, tak jsme hned s týmem odboru územního rozvoje a další kolegů, kolegyně zahájili práce na odstranění těchto problémů, co se nám během měsíce podařilo. To dokáže ledaco opravit, spravit, dát dohromady, ale co nedokážeme, je to, aby naši spoluobčané, návštěvníci města Litoměřice, odhazovali odpadky tam, kam patří. A to se týká jak petlahví, ale i také kuřáků. Když to jsou schopni donést na tato místa, tak jsou to schopni i z tohoto místa odnést a nechat to hezčí a krásnější, možná ještě než ho navštívili. Se nacházíme na dalším místě, kde jsme obdrželi další podnět o nebezpečí na této cyklostezce. Ve velice krátké době bylo vše odstraněno a naše cyklostezka je opět bezpečná. Chcete-li změnit v našem městě věci kolem vás, chcete-li je zlepšit, určitě si stáhněte aplikaci mobilní rozhlas Zlepšeme Česko. A pojďme společně udělat město lepší a krásnější. Pokud máte zájem využívat zdarma služeb mobilního rozhlasu, zaregistrujte se na adrese litomerice.mobilnirozhlas.cz.